Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tohle videjko, moje jméno je Hnes a dneska tady máme další otevírání blindboxu. A dneska tady máme strašně super set. Dneska tady máme DC hrdiny a jejich mazlíčky. Je to GameStop originál speciální edice. Takže doufám, že se vám tohle videjko bude líbit. Určitě nezapomeňte zanechat like, byl bych rád třeba za takových 2000 lajků. A v průběhu tohohle z toho videjka si vyhlásíme soutěž tady o tohohle z toho úžasného Starlorda, který jsou jenom 4 v republice. A když už je řeč o 4 v republice, tak 4 v republice jsou taky tyhle si spajďáci, takže mazejte na blindbox.cz, odkaz v popisku videjka, kde si můžete koupit tohohle z toho spajďáka, který svítí ve tmě. A je strašně moc super. No každopádně my už jdeme asi rovnou na samotný blindbox, doufám, že jo, všechno je krásně zaostřený. A jdeme na to, no. Nejdřív se podíváme, co tady můžeme najít. Takže máme tady Harley Quinn, nějakého Čokla, Wonder Woman, koně, Batmana, Čokla, Supermana, Čokla, jo takhle. Jo. No už to chápu, už to chápu. Takže máme tady superhrdinu a k tomu jejich mazlíčka, jako kdyby. Jo, dobře, takže jsem to pochopil dobře. A jsou tady dokonce exkluzivní Batman pes a asi Catwoman pes, který jsou k dostání jenom v obchodě GameStop, který v Česku není, ale máme blindboxy z GameStopu, takže super, ne? No a my jdeme rovnou na to, zničíme tu krabici úplně jak to nejvíc jde, hele. Hodíme ji za sebe, protože kdo by se s tím sral. No a tohle to bude člověk. Já bych typl, že to bude Superman, no uvidíme, jestli jsem to ohmatal dobře. Neohmatal jsem to dobře, je to ta limitovaná Catwoman, nebo nevím, kdo to je. Asi to bude Catwoman, bych řekl. Protože... Ne, Catwoman to nebude. Tak Batgirl... Nevím. Napište mi do komentářů, kdo myslíte, že to je schválně. Každopádně tuhle stu seženete jenom právě v těchto z těch oficiálních, speciálních GameStop blindboxech, takže to je super. Dáme ji takhle hezky do pozadí. No a my jdeme na další figurku. Nesmíme to lidi nějak zdržovat, že ano. Jdeme rovnou na nějakou další figurku. Bylo by super, kdybychom k ní měli i toho jejího Čokla, který ho tam má. Má tam Čokla, že jo? Ne, kočičku má, takže to bude možná Catwoman, no. Každopádně uvidíme, co budeme mít tady. Zase. Boxku za mě. A tady je... Nekeci, že fakt budeme mít... Kámo, nekeci, že budeme mít... Dobrý, nemáme, uf. Máme Batman pejska. Tak to je hodně hustý. Batman pejsek. Ukaž, dá se, hele, volnu se jim dá točit i hlavou, ukaž, dá se jít týhle. Jo, fakt že jo, dá se jim točit hlavou. Musím říct, že Batman pejsek je super, ale lepší by byl ten limitovaný, protože ten jako Batman i vypadá, tenhle ten má jenom takový ten Batman odznáček. No každopádně jdeme na další boxku, dneska se nijak nebudeme zdržovat lidi, dneska jdeme prostě na rychlovku, protože venko je vedro jako v řití a já chci prostě do bazénu, protože točit videa v téhle době jsou, je prostě peklo, hele, když nemám ještě ventilátor nebo žádnou klimošku tady. Zase. Krabička za mě, už jsem se bál, že mě to vlítne na hlavu. Každopádně tady máme člověka. A je to Harley Quinn. Cítím tam ty její, ty třásně, jak mají klauni. To bude Harley Quinn jak vyšitá, ukaž se, ukaž se. Ej, Harley Quinn, tak to je hodně pěkná. To je hodně povedená. Nevím, proč mám vykloubený ruce, ale musím říct, že Harley Quinn je fakt super je povedená. Mimochodem zase připomínám, ke konci videíka budou detailní záběry na jednotlivý tyhle ty figurky, protože jak můžete vědět. Sice jo, já to můžu takhle ještě, jo, víte vy co, nechám to takhle. Nechám to takhle nazumovaný, abyste to viděli líp. Takže vám tady ještě jednou ukážu tady tu Catwoman, nebo možná je to Batgirl. Napište mi do komentářů, kdo myslíte, že to je. Ježíš, ona spadla. No a potom tady máme tady toho Hafoně. Ježíši, postav se sakra. Potom tady máme tohohle toho Hafoně, což je Batman, Batmanův pejsek. No a my jdeme rovnou na předposlední balíček dneška. Jdeme na předposlední balíček, který bude, doufám, že tam budeme mít třeba Jokera. Joker by byl cool. Tak, ukaž mi to. OK, OK, OK. Pojďme to ohmatat. Takže to, jo! Moment. Yes! Máme kočičku. A teď se uvidí, jestli to bude kočička Supergirl, anebo kočička týhle z té fialový postavy. Asi Catwoman. Budeme jí říkat Catwoman, jo? A je to Supergirl. Oh shit, škoda, no. Už jsme mohli mít setík. Ale Supergirl kočička. Jsem to zapomněl zahodit, hele.
Supergirl kočička je fakt hodně pěkná, musím říct. Mně osobně se hrozně líbí ty blesky, kámo, koukejte na to. Zaprý tady na zádech má logo Supergirl a tady prostě na boku má blesky. To uvidíte v detailních záběrech, protože teďka to asi moc nemůžete vidět, ale musím říct, že teda kočička je hodně pěkná, ukáž, jaký je poměr. Harley Quinn je zatím nejvyšší. No a vy, teďka pleskněte like, prostě pleskněte tam ten like a určitě nám padne nějaká úžasná figurka. Super by byl třeba Joker nebo Superman. Jo, hele, pleskněte tam like, já vám věřím, že jakmile tam dáte like, tak nám padne nějaká úžasná figurka, hele. Dej tam ten like hnedka teď a jdeme na to. Lidi, jdeme na to. Jdeme otevřít tuhle tu figurku. Je hodně velká. Kámo, to ani nevím, co jako bude. Ale je hodně velká, takže otevřeme to, dej tam ten like a bude to nějaká super figurka a bude to, co pak to bude? Oh shit, tak to je ještě lepší, hele. Tak to, díky moc, ten like pomoh. To je ještě lepší jak Superman nebo Joker. Wonder Woman, kámo, já už mám zase jednu Wonder Woman tamhle. Ale ta vypadá tak jako, je hnusně udělaná. Tahle ta Wonder Woman je fakt pěkně udělaná, má obří háro teda. Obří háro, mimochodem Wonder Woman film v kinech, určitě tam běžte, já jsem tam nebyl, ale půjdu, protože se na to strašně těším. Každopádně teda je vidět, že ty postavy jdou takhle úplně tin, co level, to jakoby, to není hezky hnedka. No každopádně teda dneska, uděláme si tak menší rekapitulace, jako první jsme myslím, že otevřeli tady tu limitovanou GameStop, najdete to prostě jenom v blindboxech tady u nás v Česku a v Americe. Tady tu Catwoman pravděpodobně, potom Hafoně Batmana, taky super, to je myslím, že ten ovčák, nebo nevím, v plemenech se nevyznám, jediný co vím, že to má soused a ten pes je fakt strašně otravný, protože štěká furt jak hovado. Potom tady má, ježiš, ona má nějak dojebanou hlavu. Ta Harley Quinn má dojebanou hlavu, koukejte na to. No to je jedno. Prostě máme tady Harley Quinn, ježiši, klid, Catwoman, klid. Máme tady Harley Quinn, která je hodně pěkně udělaná, líbí se mi, že to není ta nová Harley Quinn, protože ta nová Harley Quinn, to je prostě úplně nová postava, mně se líbí tahle stará, hlavně z animáku. Hlavně napište mi do komentářů, kdo z vás sledoval jako malý animáky, Supermana, teda Superman ten neměl vlastně animák, ne, Justice League byl animák, Spidermana a takhle. Napište mi to do komentářů, kdo z vás sledoval animáky, superhrdněcký, jako malý. Potom tady máme tuhle tu Chichu Supergirl, která je hodně pěkná, mně se tam líbí ty blesky. Mně se nám fakt hodně líbí ty blesky. Sice asi by víc sadili k Flashovi, ale to je jedno. No a potom tady máme Wonder Woman. Úžasnou Wonder Woman. Každopádně to je všechno pro tohle videjko. Ale já tady mám na mobilu ještě výherce týhle z té soutěže. Kdo vyhrál soutěž o tady tohohle úžasného Star-Lorda. Je to Chase edice, jsou jenom 4 v republice, takže gratuluju výhercovi. Hnedka to tady najdu, hele. Mám to tady někde uložený. Bylo to hodně těžký, přes 200 lidí se přihlásilo, nebojte se, další soutěž bude spravedlnější, než co byla tahle, tahle fakt byla limitovaná jenom na ty lidi, za prvý, co mají Instagram a za druhý, co mají blindbox figurku, jo. Nebylo to domyšlený, takže příští soutěž bude daleko lepší a budete mít samozřejmě šanci úplně všichni. No a výhercem se teda stává Adam Kavulok s touhle s tou fotkou, je to fakt super fotka, musím říct, že doufám, že ji vidíte dobře. Je to strašně super fotka, je to hodně hezky vymyšlený. A kdyby to někoho zajímalo, tak na druhém místě se umístil thepetanko.jpg s touhle s tou fotkou Groota. Myslím, že tady máme ještě někde vyfocený třetí místo, ale tím si nejsem jistý. Jen tak to tady proskrolu, kdyby náhodou se tady něco našlo, ale ne. Očividně, jo, třetí místo tady mám. Počkat, je to ono? Jo. No potom jsou tady ještě další fotky, co mě jen tak zaujaly, třeba tahle od Stepik Sekve Pro Gamer, tady s Agamou. Nevím proč, přičem je to zajímavý. A potom taky nevím proč, ale zaujala mě od Bainuena tahle fotečka. Bylo tam spoustu super fotek, ale výherce máme danýho, takže já tě kontaktuju na Instagramu, nebo ty mě napiš. To je asi tak nějak všechno k tomuhle svou videjku, takže já doufám, že se vám líbilo. Doufám, že nejste zklamaný z toho, že jste nevyhráli tohle, protože další soutěže budou lepší, budou promyšlenější a budou lepší. No každopádně,
Určitě nezapomeňte zanechat like, pokud jste ho ještě nedali. Napište nějaký komentář pěkný, dejte odběr, pokud jste tady nový, a sdílejte tohle video, pokud se vám líbilo, nebo o něm řekněte kámošům, však to znáte. No nic, vy se mějte krásně, teďka vás čekají detailní záběry na figurky a zatím čahoj.